Ty máš krásnýho draka. No. Musíš ho držet, můžeš jít pěkně s drakem. No, musíš ho zvednout, zase zvedni ručičku. Tak, aby ho pěkně vítr vzal. No, on teď spadl, počkej. No, ten ti letá krásně, že? No, to ne, můžeš odmotávat trošku. No. Ne. No, ty už umíš krásně pouštět draka. No. Ne, musíš zase zvednout ručičku. Tak. No, no. Ten ti krásně teď letí. To vyletělo až někam do Prahy. No, až do Čech by to letělo, no. Ano. Pozor, aby ti nespadl drak, dívej se na něho. Kam on letí? Tak ty ho držíš. Pozor. Co je? Co? To se nic nestalo.
Dívej se na draka, ti nespadne. Yeah.